Dobrý den, dovolte, abych se vám představil. Moje jméno je Jan Winkler a pracuji na Ústavu biologie rostlin, který spadá pod Agronomickou fakultu Mendelovy univerzity. A byl jsem požádán, abych vám představil tedy výuku permakultury, která probíhá právě na naší univerzitě. Bohužel nemohu se zúčastnit vaší konference, z toho důvodu volím tuto formu. Co se týče tedy naší permakultury jako takové, tak má na naší škole určitou tradici s tím, že téma permakultury tedy už zavedla paní doktorka Helena Vlašínová, která je vlastně u nás tedy jakousi zakladatelkou, je zároveň i autorkou publikace tedy Zdravá zahrada. S tím, že od roku 2006 zhruba probíhaly dobrovolné přednášky na toto téma, kde se tedy studenti sami dobrovolně zajímali o problematiku tedy permakultury. S tím, že od roku 2010 už získala tedy charakter tedy volitelného předmětu s názvem permakulturní techniky. Tato výuka probíhala kontinuálně, jenom s malou přestávkou, tedy kvůli zdravotnímu stavu paní doktorky. Od roku 2017 už tedy mám na starosti výuku já a tedy realizujeme ji tedy společně ještě s kolegy dalšími. S tím, že charakter toho předmětu jako takového je stále volitelný předmět, znamená, že je k dispozici pro všechny studenty, tedy nejenom Mendelovy univerzity, ale i ostatních univerzit vysokoškolských v České republice. Výuka probíhá v letním semestru, což u nás tedy je zhruba od tedy února a května. Předmět má 3 kredity, s tím, že rozsah výuky je relativně malý, s tím, že každý týden tedy výukový jsou 2 hodiny cvičení a tento předmět tedy nemá přednášky, je pouze tedy zaměřen tím praktickým způsobem. S tím, že v současné době se nám hlásí okolo 50 studentů každý rok, s tím, že ty studenti jsou z různých fakult, s tím, že převažují fakulty především agronomická, zahradnická a částečně i lesnická. Studenti tedy si mohou předmět vybrat dobrovolně v jakém průběhu svého vlastního studia, podle toho, kdy zváží tu volbu, kdy budou chtít v kterém ročníku, a zároveň tedy jsou limitováni pouze tedy tím letním semestrem. Co se týče vlastního syllabu, čím se tedy zabýváme v rámci předmětu permakulturní techniky, tak samozřejmě v té první části je to určitá historie, současnost, ale také budoucnost zemědělství jako takového. To znamená, studenti získají jakýsi přehled o vývoji tedy pěstitelských postupů, které byly spojeny tedy s určitým vývojem společnosti. Zároveň je jim objasněn i stav, který je v současné době v rámci Evropy jako takového, ale i v rámci světa, jaké trendy existují, jaké trendy jsou. Co se týče těch nových přístupů a případně alternativních přístupů, těch informací je relativně málo v rámci tedy jiných předmětů, které v rámci agrofakulty. S tím, že my se zaměřujeme částečně, tedy představíme ekologické zemědělství, ale například taky biodynamické zemědělství, který je základem filozofie tedy Rudolfa Steinera, případně takzvané městské zemědělství, ale zároveň tady se věnujeme částečně i představení v formě takzvaných vertikálních farem, což je jakési tedy představa budoucnosti toho velmi intenzivního zemědělství. Je to z důvodu toho, aby studenti si udělali jakýsi komplexní přehled o tom, jaké možnosti v podstatě jsou, jaké způsoby, s kterými se mohou setkat, pokud budou dále se tedy zemědělství jako takovému věnovat. V rámci tedy dalšího tedy bloku jakéhosi tedy v rámci té výuky, tak principy, nebo jsou tedy studentům objasněny principy permakultury, cíle permakultury, permakulturního designování, kde jsou ukázky určitých realizací, případně tedy příklady tedy uvedení nějakých principů té permakultury tedy přímo v praxi. S tím, že jakousi specifikou tohoto předmětu je to, že se zaměřujeme nejenom tedy na malé realizace, to znamená na realizace, dejme tomu zahrad a podobně, ale snažíme se i vybrané permakulturní prvky realizovat tedy na zemědělských farmách nebo případně tedy na velkoplošných plochách, tak aby tedy byly uchopitelné i pro studenty právě naší agronomické fakulty. Další významnou částí a významným blokem je samozřejmě půda a péče o ní, kde se opět tedy studentům představíme základní tedy principy vlastností půdy, které jsou důležité z pohledu pěstování rostlin a zároveň i z pohledu půdní úrodnosti. Představíme si i některé praktické tedy opatření na omezení například eroze, případně se studenti naučí tedy provádět bilanci organické hmoty, která je opět velmi důležitá právě z pohledu udržení a zachování tedy té vlastní půdní úrodnosti a vlastního zemědělství vůbec. Částečně se věnujeme samozřejmě i bilancím živin, případně úpravám pH a podobně, což jsou zase důležité parametry právě pro pěstování.
Vlastní pěstování plodin, tam se věnujeme velkou pozornost, věnujeme střídání plodin, to znamená vhodnosti, případně nevhodnosti určitých předplodin a určitých kombinací, které si studenti sami tady v praxi nebo v těch příkladech, které provádějí na cvičení, sami zkoušejí. Využíváme další možnosti, které jsou tady, nebo další příklady tzv. Sourostů, které se někdy nazývají jako polykultury, mixkultury a podobně, to znamená, kdy se současně pěstují dvě plodiny na jednom pozemku a kdy se tady využívá tzv. Synergický efekt těch dvou plodin, tak, aby byl tedy ten výnos dosažen co nejlepší. Velkou pozornost další věnujeme meziplodinám, které jsou i v současné době i v rámci tedy ostatních vědních oborů tedy velmi populární a zase skrývají velké množství možností, tedy jak realizovat ty permakulturní principy právě i na těch velkých plochách. Samozřejmě pozornost věnujeme allelopatickým, ale zároveň i synergickým vztahům mezi jednotlivými druhy rostlin, s kterými se tedy případně setkáme a případně tedy zelenin. Věnujeme samozřejmě pozornost i rostlinolékařské péči, to znamená tedy, jak tedy se starat o rostliny tak, aby nebyly napadány chorobami, škůdci a případně zaplevelovány ty porosty, s tím, že je velký důraz kladen především na tedy alternativní způsoby, alternativní řešení právě té rostlinolékařské péče. Další významnou částí je podpora diverzity. Ta podpora diverzity je důležitá především tedy v podpoře živočichů, výskytu živočichů, to znamená, aby živočichové měli místa jako zdroj potravy, místa pro rozmnožování a podobně. Takže těch opatření je celá řada, opět se tedy studenti s těmi jednotlivými opatřeními setkávají právě na těch cvičeních a realizují eventuálně návrhy určitých opatření. Důležitou částí jsou opylovači, kde opět zase studenti se seznámí tedy s tím, jaké druhy rostlin mohou sloužit jako zdroj potravy, které my jsme schopni pěstovat, které eventuálně se vyskytují volně v přírodě a slouží jako zdroj tedy potravy pro opylovače. Dalším je tedy opatření tedy na podpoře diverzity krajiny, kde v podstatě se bavíme o určitých tedy takzvaných prvcích krajiny, jako je stromořadí, případně keřová patra, taková ta rozptýlená zeleň a ty části, které obklopují tu zemědělskou krajinu a nebo jednotlivá pole a jsou součástí zemědělské krajiny. Určitou část věnujeme i možnosti určitých dotačních opatření, která samozřejmě je možné, tedy aby zemědělec dosáhl a zároveň plní, nebo pomocí nich je možné naplnit především tedy permakulturní tedy principy jako takové a především podpořit onu diverzitu, ale zároveň i třeba zvýšit nebo udržet úrodnost půdy. Důležitou část, které věnujeme velkou pozornost, jsou vztahy a koloběhy, nejenom tedy určitých látek, ale i dalších tedy vztahů, nejenom tedy vlastního zemědělství, ale i toho vlastní propojení se společností člověka, kdy důležitá části věnujeme tím ekonomickým vazbám, představíme určité alternativní ekonomické systémy, případně tedy systémy na principu fair trade, případně cirkulární ekonomiky a podobně, což jsou zase modernější věci, které zase volí určitou alternativu té globalizaci, která eventuálně se v současné době dominuje. Co se týče vlastní výuky, tak dbáme na to, aby studenti měli dostatek informací, aby ty informace měli k dispozici přes náš informační univerzitní systém. Dále klademe důraz na samostatnou práci těch studentů, to znamená, aby studenti sami realizovali nějaké nápady, nějakým způsobem diskutovali mezi sebou o těch jednotlivých tedy návrzích a podobně, což tedy vede zase k novějším variantám, novějším řešením. Učitel v té chvíli zase je jakýmsi korigátorem tedy té vlastní diskuze, který koriguje a nějakým způsobem drží v určitých tedy odborných rovinách, tak aby studenti nedocházeli k nějakým neúplně realizovatelným řešením. Důležitou částí jsou vlastní projekty, které si studenti sami realizují, a to jsou tedy projekty buď zaměřené přímo na farmy, které si sami vyberou, nebo dostávají tedy zadány, a případně tedy vlastní zahrady, případně malé plochy. S tím, že další ten rozvoj, který nějakým způsobem který máme v plánu, je tedy snaha o to, aby jsme získali o něco více dotací hodin, protože ta dotace výukových hodin je poměrně malá a ten prostor příliš není. Další částí, která je poměrně v začátcích, jsou určitá témata závěrečných prací, jako je bakalářská nebo diplomová práce, které vedou k tomu, aby studenti se hlouběji zabývali tedy právě těmi permakulturními technikami. No a samozřejmě vypracování určitých vědeckých studií, které by tedy sloužily k porovnání permakulturních přístupů a jejich dopadů a podobně, což právě chceme ve spolupráci s těmi závěrečnými pracemi. Určitou takovou možností je tedy založení tedy permakulturní zahrady v rámci areálu školy, aby tedy ty praktické přístupy byly tedy přímo tedy viditelné, přímo tedy v blízkosti tedy výuky probíhající.
A teď se dostávám právě k těm omezením, která ty výuka má v současné době u nás, a to je především to, že výuka probíhá únor, květen, což je trošku mimo to vegetační sezónu, a řada těch realizací, které bychom v praktických podmínkách mohli zkoušet, se nám bohužel do toho období úplně nevleze, nebo nevejde. Z toho důvodu tedy musíme volit určité alternativní způsoby, jako jsou videozáznamy, případně fotografie a další jiné způsoby. No a samozřejmě ten omezený přístup k těm praktickým realizacím vyplývá i z toho, že zatím tedy nedošlo k rozhodnutí, aby se nám byla vyčleněna určitá část pozemku v rámci areálu univerzity, kde bychom mohli něco prakticky realizovat, takže k tomu rozhodnutí zatím nedošlo. Takže z tohoto pohledu by to bylo asi zhruba z mé strany všechno. Bohužel nemůžete mi klást přímo ty otázky, tak pokud byste nějaké měli, ale já je velmi rád uvítám, jakékoliv připomínky nebo dotazy. Poprosím vás případně napsat tady na můj mail a odpovědět, nebo napsat a já vám zkusím odpovědět v co nejrychlejším termínu. Takže děkuji vám za pozornost a budu se někde těšit na viděnou.